Nazdar, tak jsem si říkal, že tady nahraju nějaký video dneska. Čekuj, co poslouchám. Anonymous jsou top. Anonymous jsou top. Anonymous jsou top, top, toppers. Anonymous. Pojďte se tady projít se mnou, mám tady docela bordel, ne, kecám, mám teďka docela uklizeno. To jsem já, nahrávám to na bývalý Lukášův mobil. Takže si tady můžu nahrávat ještě docela dlouho a pohodička. Já se mám úplně dobře. Cítím se jak největší swagger. A to se mi líbí. Takže. Tady teďka mi spadl cígo zas, čekuj. Nevadí. A, trošku zeminy do toho. A, jdem se projít. To jsem já. Tohle máma nesmí vidět, že tady občas procházím s cigaretou, ale hodně minimálně. Fakt nekecám, ale... Takhle to tady vypadá. Jsem si říkal, že tady chvilku takhle postavím, abych byl trošku osvětlený a něco vám nahraju. Abyste viděli, jak žiju a tak, jak se mám, pohodička. Jsem já, pohoda. Ručí pro to cígo, hned jsem tady. Poslouchám se tady jako fakt jako haluze. Pořád mám nasazený ty sluchátka na sobě, víš co, a dělám si prostě nějaký svoje věci. Že ho vůbec jako nepobírám ani co dělám prostě pořádně, ale já jako hledám, jo. Takže já jsem taky jako zajímavý typ člověka, který jako furt něco hledá a kouká se rád. A já se třeba nejsem typ člověka, který by byl jako hacker, jako hacker, který, vole, se na tebe kouká doma z kamery, ale jako spousta lidí, co znám, vole, nebo já spíš moc neznám, vole, ale docela je znám. Prostě, vole, nejsem ten, co by se koukal na Windowsácký okna, nebo, vole, Apple okna, co ještě existuje za okna, no to jsou asi tak všechny. A další operační systémy, které existují, například, vole, z minulosti a i z budoucnosti. A to je důležitější říct, takže jdem kontinuitou ku předu a ty vole, jdem třeba, vole, dělat příkusy, vole, hovadiny, jdem dělat děti, vole, jdem se chovat normálně a jdeme být věrný ke svýmu partnerovi. Se na chvilku nasadím ty sluchátka, abyste slyšeli, jak mluvím. Jestli jsem kalkulátor, jsem, jestli jsem manipulátor, jsem taky. Až jsem dobrý člověk, tak to jsem především dobrý člověk. A co bych ti ještě řekl? Zmínil jsem několik témat, co jdem dělat. Kontinuita, jedem. Takže pohoda, všechno je all right, všechno bude dobře vyřešené, nemusíte se vůbec ničeho bát. My jsme prostě jak Anonymous, chápeš? Já jsem pomocník, můžeš být obecník, abeceda. Můžeš být taky stejně tak užitečný, jako jsem já, určitě. Co budeš k tomu počítači a sebe a nějak se s ním kooperovat, synchronizovat, zkusit to. Zkus to taky. Děkuji za pomoc předem, budu se hodně těšit, že všechno bude všechno dobrý a kontinuálně jdeme dopředu a bude to všechno fajn. Takže abych se s váma rozloučil, jsem si směl sluchátko, abych se slyšel. Mějte se hezky, byl takový průběh z večera mýho, co dělám doma a takhle a tak. Akorát nekouřím v tom, v obyváku normálně. A teď jsem to prostě vzal ten telefon a říkal jsem si, jo, super, jdu jako nahrát nějaký vole, video, ať vidíte, co dělám a tak, když už tam mám mrtě videí a docela z vás mě někteří sledujou, tak jo, díky a to je celý, takže jak jsem dělal v tom posledním videu, jet stream, tak vole, se prostě na to podívejte, tam uvidíte, jak se chovám, vole, někdy jako vypadám jako hůř, že vole, třeba se mi vůbec nic nechce, anebo vole, že se mi třeba chce,
něco a nemůžu to dělat, protože nemám na to peníze, vole, nebo nemám ještě správný lidi kolem sebe, protože mám hodně málo lidí kolem sebe. Takže i když znám jako hodně lidí, tak takhle to považuji nějak já, vole. Takže to jsem chtěl jakoby říct a mějte se hezky a poslouchejte prosím nějakou moji hudbu, nějakou dobrou hudbu, která se vám bude líbit. A dejte, naučte se dýchat a od si psa chtěla používat. Včetně třeba, vole, malíčku. Takže zatím čau a mějte se hezky, tady uděláme záběr ještě, vole, na moje obrázky, co jsem nakreslil. Tady jsem nakreslil ptek syna. To je Mihulín. To je Ask. Eskimáček. To asi není, ale pravdě. Takže zatím čau a mějte se hezky. A ať už je to fajn, ne? A děláte si, co chcete, ale bez nějaký velký hnusný práce. Tak zatím čau.